Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 11, cvičení 2. Přečteme si zadání, rozepište příklady a vypočítejte. Nyní vidím, že jsou to rozepsané příklady, kde se postupně přičítá 5. Podíváme se, jak to můžeme udělat. Tak Matýsku, očekávám jednou krát 5 krychlí. Ano, jedna hromádka, Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Přesvědčili jsme se, že opravdu v té hromádce je pět krychlí. V jedné hromádce. Tady máme dvě. Dvakrát pět krychlí. Pět plus pět rovná se deset. Jednoduché. Třikrát pět krychlí. Tři hromádky. Pět, deset, patnáct.

40. 40 krychlí, když máme 8 hromádek, ale tady už jich máme 9. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 krychlí, 9x5 a 10x5. I vy odhadujete, že to bude 50, že jo? Zkusíme. Vy říkejte řadu, kdo to tak rychle umí. Jo, je to 50, tak fajn. Děkuji, Matýsku, a já to použiju tady. Takže, co vidím? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 hromádek a na každé té hromádce je 5 krychlíček. Takže 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Šestkrát přičteme pětku a my to postupně vykonáme. 5 plus 5 je 10, plus 5 15, plus 5 20, plus 5 25, plus 5 30. Tak, v druhém řádku, nebo v tom samém řádku, v druhém sloupečku, máme už to zapsáno, že máme vypočítat 7 krát 5. Takže tady bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A my se to nechce počítat. Já vím, že 6x5, když jsem přečetl, tak to bylo 30. A když k tomu přidám ještě 5, tak to bude 35. Jednoduchý, ne? Tak, dobrý, ještě jeden, ještě jeden řádek. 1, 2, 3, 4, 5 plus 5 plus 5 plus 5. 5, 10, 15, 20. Tady máme 2x5. To je pouze 5 plus 5, 2 krát, 5, rovná se, kdo by to nevěděl, 10. Myslím si, že by nebylo špatné si ještě jednou připomenout tu celou řadu. Takže 0, 5, říkejte 10, 15, plus dalších 5, 20, 25, a 30, ano, správně, 35, 40, 45 a když to sečne, sečtu desetkrát za sebou tu pětku, 50. Tak a jedno tajemství, jestli pak víte, kolik je tohle. Jak se to vůbec čte? 4 krát 5. Máme to tady někde? Napsané, ne? Tak znázorněné? Aha, tady. Rychle jste to našli. 4 x 5 a výsledek je úplně stejný. Dobře, vy snad na, budete umět i násobit. Sotva jste se naučili sčítat, už umíte i násobit.